Tak po dvoudenní pauze jsem tu zas. Jeden den svítilo sluníčko, byl pařák a včera pršelo ošklivě. Tak ty, co se báli, že už kuzlátka skončili na pekáči. Tam skončily pouze kachna a jedna slepice. A dneska ještě dvě kachny, ale ty půjdou jinam. Tak se podíváme na kuzlátka. Před chvilkou pili, tak teď dostali se nám a kuzlátka se nám teď schovávají u maminky. Tady je máme jedno bumbá, poporostly. Tady je druhý kuzlátko. A pro kuzlíka to teď bude krušných několik dnů, možná týden a dva, protože dostane gumičku. Ale jestli dopadne tak jako jeho dva předchůdci, tak na tom bude dobře. Protože jeden z jeho předchůdců, tak ten skončil tak, že leží na gauči, kouká na televizi a cpe se tatranka. Má další, tak s ním chodí na procházku po vesnici. Tak uvidíme, jestli tenhle skončí na pekáči nebo nějak podobně. A teď se podíváme do skleníku. Od minulé, tak vidíte, asi je toho tu víc. Přinesla jsem něco, co jsem měla vevnitř. Něco z toho nevypadá vůbec nijak. Něco z toho je ohromný. Tak, tady meduňka. Jestli se na ní vzpomínáte, tak tady vidíme, co krásného udělala. Já už jsem se bála, že nebude vůbec. Tady levandule. Ta, co jsem tady měla, nic. To, co jsem měla vevnitř, tak ale jenom pár jich udělalo tohle. Jinak taky nic. Tady to je rajčátko s malinkými plody, ale teď nevím, jestli jsem vlastně vzala červený nebo oranžový. Asi červený, ale uvidíme. Tohle jsou normální rajčata, keříková. Tohle jsou to bídný. Tak to jsou dvě bazalky, jedna světlá, to je tady tam. A tahle, to je tmavolista. Kouknem na ní. Bohužel jí mám jen málo, ta se nějak nepovedla, tu jsem vysívala na dvakrát. Papriky, přitom nebylo horko, tak pořád schvácený. Doufám, že z toho ještě něco bude. Česnek, jak vidíme, zelený. A tady meduňka, taky už něco dělá. Taky už jsem se bála, že z ní nic nebude. Ale nakonec možná, že z ní i něco bude. To ještě uvidíme. Česnek, ten, co jsem říkala už předtím, tady v tom řádku, tak tady už konečně něco raší. A tohle je takový malý unikát. To jsem uštípla z rýmovníku. Netušila jsem, že rýmovník kvete. Tohle už je odkvetlý, tady už jenom vidíme pozůstatky kvítků. Zkusila jsem to sem strčit, buď to zakoření nebo ne, ale je to jedno, já mám ještě rostlinu. Tohle jsem jenom tak zkusila, takže uvidíme. Takže průběžně na ní budeme koukat. Tady mám batát, ten už víme zpředtím. Tady květák. A tady máme ty nováčky. Mám je i popsaný, protože jinak bych se v tom nevyznala. Jak vidíte, zalivala jsem v podstatě asi jenom zem, mně tak připadá. Tady asi něco je, ale já nevím, jestli z toho něco bude. To je pepíno. Tady jahody, to jsou měsíční jahody. Kakaovník, ano, slyšeli jste správně, kakaovník. Papyrus, tomu říkám já, ale je to šáchor papírodárný. Kaky. Ano, je to kaky, co kupujete v obchodech. A tady, já tomu říkám trumpety, ale teď nevím přesně název. Jedna je červená a druhá růžová. Na ty jsem taky zvědavá, protože to jsem nikde neviděla, že by se množily semeny. Tak uvidíme. A papája, tu taky možná znáte z obchodu. Tak na ty papáju, kaky, kakaovník a i pepínu se nejvíc zvědavá. A i ten papyrus, to je, jestli víte, z egyptských maleb, tak to je vlastně taková rostlina jako na těch egyptských malbách.
A kakaovník, tak to snad asi nemusím říkat. Kakaové boby. Neptejte se mě, kde jsem to všechno sehnala, ty semena. Je to ze třech různých e-shopů a ty nebudu jim dělat teď reklamu. A hlavně už ani nevím, který to byly. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit. Ještě mám v lednici, a naslyšeli jste dobře, v lednici na statifikaci semena z kořicovníku. Taky hrozně těžký je sehnat. Myslela jsem, že ani neseženu. Jsem původně chtěla rostlinu, ale sehnala jsem nakonec semena. Tak ty musí být 2 až 3 měsíce v lednici na statifikaci. Strašný pojem. Ale musí to být asi, aby jakoby byly v zimě. Tak uvidíme, pak je vyndám a dám do země, jestli z toho něco bude. Doufám, že jo. Zase tak drahý, když je kupujete jako semena, tak to tak drahý není. Kdybyste kupovali rostlinu, tak ta je drahá. Ale tady se koukneme, melon žlutý, pamatujete si na něj, na ty malinký? Tak tohle hezkýho nám udělalo. Ale kivano, 3 malinký, bídný. Loni jsem jich měla asi 8 nebo 10, ale letos 3. Afrikány, no to je klasika. Melon Galia, asi takhle jsem na začátku měla těch kivan, loni. Bohužel z toho stejně žádný kivano plot nebyl. No, mučenka, nic. Ještě pořád nic. Mně připadá, že zalívám asi jenom zem. To samé jako tamhle. No, to jsem vysela tak už před delší dobou a nic. A květáky jsou nějaký malý, mizerný parchantí. Nevím, co s nima. A tady, co jsem to vlastně tady vysela, já už ani nevím. To jsem dobrá teda. Já už ani nevím, co jsem to vysela. No já si vážně nespomenu. A už vím, už jsem se vzpomněla. Tohle. Pekingské zelí. Tak se to těším. A podíváme se ještě na zahradu. Protože tam jsem taky něco sila. Tak koukneme. Taky. A tady se taky podíváme, jak nám to krásně kvete. Dnes bylo dost zima, tak včelky ani nelítaly. Ale když bylo teplo, tak tady to bzučelo. Teď jak pořád pršelo, tak ani to tak nevoní, ale když bylo hezky, to vonilo. Ale už opadávají kvítky. Podívejte. Tak na podzim, tak uvidíme krásně se červenající kuličky. Co sladoučké, výborné. Ale mají velkou pecku. A nejdou tak dobře od pecky, jako třeba třešeň. Ale jsou přibližně v té velikosti třešně. Tak. Setí jsme si teda neukázali, jak jsem slibovala, ale to snad by každý asi zvládnul. Tak, tady jsem vám chtěla ukázat, co jsem kde sila. Tady jsem objevila takovou hezkou barevnou řetkvičku. Jsem zvědavá. Ty semínka opravdu měly tyhle barvy. Bílou, červenou, žlutou, fialovou. Ale jinak to vypadalo jako normální semínka řetkviček. Čičinka se nám tu přišla podívat, doufám, že nám to nebude hrabat. Dala jsem to jenom tady v řádku. Tady mám řádek připravený potom na to pekingské zelí. Tady v řádku mám zase tu obyčejnou řetkvičku. Tady mám nařádkovaný tenhle krásný hrášek. Bohužel hrášek i řetkvičku jsem musela koupit už druhou, protože já jsem si předtím koupila semínka a ty semínka mi zmizely. Nevím, kdo z dětí mi je sebral a někam dal, ale někam je prostě strčili. Tak, tady máme několik řádků, 1, 2, 3, 4, 5 řádků červené cibulky sazečky. Jsem na ní taky zvědavá, červenou jsem ještě neměla. A tady vzadu
tady v řádku u každého kolíku tak jedno semínko červené kukuřičky. Tady. Pavelu se tu daří, ano. Určitě jste si všimli, jak se mu krásně daří. A když už jsme tu, tady mám připraveno na řepu cukrovku, tak jsem na ní zvědavá. Taky jsme ještě neměli. Dřív jsme mývali řepu burínu, ale ty naše semena pak už jsme dlouho nepoužívali, už byly stará a vůbec neklíčily. Tady, zítka. Jsme pokročili. Teď to vypadá, jako když je to čerstvě, ale už je to stuhlý, takže teď už to drží. Dneska je pondělí a v sobotu jsme dělali. Vy jste si určitě všimli, kameny zmizely. Ano, a jsou teď tady. Zítka, je pěkná, už je pořádná zítka. Tady buď už necháme tuhle velikost, anebo ještě dáme něco navrch, ale klidně už bych mohla nechat i tuhle velikost. Ta by stačila. Teď už jenom tady od tohohle kamene, až tady, až sem k tomu kamenu a přibližně tuhle výšku. Tady už jenom malinko. Něco placatýho. Dnes jsme původně měli jet ještě k jednomu sousedu pro kameny, ale pršelo, všechno bylo podmáčené, tak jsme nemohli. Ale ještě nějaký kameny se tu najdou, tak ještě je z čeho dělat. Buď necháme tuhle výšku, nebo ještě dáme něco navrch, to se ještě uvidí. Ptáčkové nám tu hezky prospěvujou. Kočička nám tady chodí po zítce. A prdelíká se nám tady. A my se podíváme tady na vodu, protože tam koukám, že tam plave nutrie. Podívejte. Podíváme se na ní. Vidíte ji tam? A tady je druhá. Dvě nutrie tu jsou. Bylo jich to předtím víc. Teď už jich není tolik. Vidíte, kouká na nás. Ale nebudem už je dál asi rušit. Hezky na nás kouká. Klidně si tu plavou. Ty jsou sousedovo některý, ale některý přišli normálně po řece. Sám říkal, že všechny nejsou jeho. On jich měl pár a spousta jich připlula po řece. Teď na řece hlavně jsou bobři. Teď je hezký pohled na zítku. A na kočičku. Ty už angreš. Se zelená. A tady tohle se tu taky zelená. To je dlouhý už zase. Musíme zlikvidovat. Kytičky nám tu krásně kvetou. A další keřík. Maliny taky už hezky. Tady už trošku pupeny na švestce. Naposledy se tady podíváme, jak to vypadá. Průběžně se sem budeme vracet a pozorovat, jak to roste. Všechny rostlinky. Snad se jim bude dařit, snad nebude moc sucho a neuschnou. Takže tímhle se asi s vámi loučím. A budu se těšit, jestli budete se mnou sledovat, jak nám to tu roste. Přibývá, jak stavíme.
jsme pokročili a těším se na vás příště.